Teď nám běhá slepice. Ona když tebe narazí, tak začne řvat jakože au. Čus, já jsem tady další Vinika a dneska, tady mám další Vinika z Minecraftu. A dneska, tady máme takovou speciální mapu s Bozim. Nazar, Bozy. Čínčao! Ano, Bozy, teď už mluví z toho čínsky, korejsky, já nevím, čínčao, co všechno. Čínčao. Protože když dáte Ečko, tak tady máte vaši jmenovku, jak se jmenujete, protože momentálně dneska lidi pracujeme v jedné takové firmě, nějaký čínčao. Kanceláři. A jak si můžete všimnout, my tady máme úplně totálně luxusní resource pack. To není kde... Minecraft. Já prostě nevím, tohoto lidi, tohoto už není Minecraft, neříkejte, že jo? Prostě WTF, no, Bozy, ty jsi tady čáral zase na něco, viď? To je hrozný. No. Ne, my jsme v Tajvanu. Hele. Jo? My jsme v Tajvanu. A jo? Počkej, tady máme nějaký dokumenty. Tak we moment, tak to počkej, Tajvan. We have FX the seal to all the documentary today. Ok, no nějaký divný. Ale čučte na to lidi, tohle je prostě neskutečný, že takovejhle resource pack vám úplně totálně změní feel z toho Minecraftu. To je prostě luxusní, kámo. To je mega life of a new multiplayer map, ok, no nevím. No, a abyste tak věděli, co... Tak to je, kámo, co? Řeknu, že tahle mapa je fakt jako... Co? Zejda. Zejda. No, lidi, hustý. Abyste teda jenom, ale abyste věděli, o co jde v té mapě. My budeme za chviličku vkráčet tady do tohohle elevatoru. A je to v podstatě předělávka jednoho módu z... Jak se to jmenuje? G-modu, prostě z Garry's modu. A opravdu to bylo super, protože my vlezeme do toho elevatoru a on nám prostě bude zastavovat v různých patrách. Je tady až 100 pater. Až 100 pater a v každém patře je totálně úplně něco jinýho. A jsem hrozně zvědavý, jak to dopadne, protože tam ty kráso můžou se dít úplně dost šílený věci, může tam být třeba i něco scary, třeba nějaká hororovka, nebo klidně i nějaká jenom blbůstka, nebo klidně i nějaký boss, nebo cokoliv, prostě máte se rozhodně na to těšit, já sám nevím, co tam je, 100 možností, co tam může být, může to být furt random věci, fakt to bude mega, a já si myslím, že tohoto si rozhodně zaslouží like lidi. Takže kdyby to byl třeba 800 lajků, byl by to pecka. Jak se řekne vietnamský like, počkej. Líbí se. Počkej. Tikno! No, tak tikno. Tady to máte, tikno! Tak můžete dát tikno a lidi, začneme to tím, že tady dáme, půjdeme k počítači a my vlastně vypneme prout, nebo prostě zavřeme ho, ano, jo. A máme achievement, press escape and check room collection. Jo, kámo, dej escape, dej options a tam máš takový zelený věci, to si nastav, no. Abys to měl tak, jak to oni chtějí. Vždycky v závorce to máš podle toho, jak oni to chtějí. Já tam nemám nic v závorce. Tak si tam, prosím tě, nic tam nedělej, tak jdeme dál, prosím tě, hele, pojďme si přivolat výtah. Čau. Tak jo, jdeme otevřít ten výtah. Kámo! Jak se to otevřelo? Kam jdem? Stiskni to, no. A teď se koukej, protože tohle už jsem něco viděl. Oh my god, to je mega! Co to je? To si děláš srandu? To je prostě titulky, jakoby na uvítání. A jo. To je top prostě, The Break. Ano, tahle mapa se jmenuje The Break. Jako pauzička. Že jsme prostě jako odešli z práce, ale jak si se nedostaneme nikam. WTF? Pojď sem. Kámo, co to... Vidíš to, co já? Jo. Znovu předběhl. Nothing here. Ok, tak asi jdeme rychle asi do elevatoru zpátky, než nás to sežene, ty kráso, to je fakt humus. Ne, rychle, já nechci odjet. Zavři to! Ne! Zavři to! Já! Pojď se napad! Ne, vypadí, dobrý. Oh my god. No, takže lidi, ano, takovýhle šílený věci tady dokonce můžete najít, ty kráso. Tohle, to jsem celkem jako nečekal, že tady najdeme takovouhle věc. Tohle není tykno. Ne, no. Lidi, na 100%, kdybyste chtěli, tak můžu natočit s těmi nehry další, nebo s těmi mapy, další videjko, protože na 100% těch 100 věcí dneska neuvidíme, co to je. Parkour. Kámo, WTF. A mě úplně dostává, jak je to průhledný, ty bloky, vidíš to? A jo. Co to je? Já nevím. Nový Assassin Odyssey. Asi jo, kámo. Ne...
Kámo, tak to je top. Můžu spadnout dolů? No, a ani si to neudělá. Bozi, co tam děláš? Já jsem v nějakým ketchupu, teda ne ketchupu. Ketchupu! Kámo. Je! U nás to portne zpátky, když v podstatě jakoby se nedostaneš vždycky nějaký do určitý doby právě jako do toho elevatoru. No ale... jako portne nevím, je to no. Spíš cuclo jako. Já jakoby já v podstatě tuhletu minihru, já ji jakoby znám z Robloxu, i Bozí zná, protože my jsme ji v podstatě v Robloxu tuhletu minihru hodněkrát vtočili, jmenuje se to The Elevator nebo The Scary Elevator a no, vím, že taky je to hrozně superový, no. Tady nám běhá slepice. Ona, když tebe narazí, tak začne řvat jakože au. Co to je? Kámo, kdybys to nahradil, hej kámo, nahrad to v postprodukci zvukama z Robloxu, jo? Taky to To by bylo super, kámo, kdyby to tam bylo, to je škoda. Dobrý, sportu nás jsou zpátky. A jdeme dál. Jako, fakt jako náhodný věci jsou tady, takže, hele, na 100% by z toho další videjko klidně mohlo být, protože jo, tady no. Takovejch věcí, co ještě jako neznáme, to je hrozný. Dobrý, co máme dál? Bojím. Co to bude tentokrát? What the f? Co to je? To jsme my? Nevím. Proč tam je růže a proč tady jsou nějaký siluety? To je fakt creepy, kámo. Co ten, to je divný. To je jak Slenderman, že jo, obří. Tady je napsáno 27 box. Tady koukej, vidíš to, 27. A jo, a smilík, takovej ten Lenny's face. Tak to je pěkně creepy tohleto, nevím vůbec, co si pod tím mám představit. Ale dobrý, zavírá se to. To už to tam není. Takže to evidentně mělo s tím souvislost. To je hodně divný. Což ty zvuky jsou divný. Jedem no to je, jak jedem dolů, že jo? Ale divně, se bojím. Aha, okej okay, no. Okay. Co máme dál? Je! Yeah! Čičinka! Nazdar! Hit me. Ona zpívá! Come on. Ne, počkej! Už nemlať. To oni sami. Ježišmarja! Já se bojím. To co to je? Kočky, který zpívají. A to furt slyším. Oni furt zpívají. Držte hubu! Co to je? Už, to už umřeli. Dobrý, a kámo, WTF? Ptáč, co? Vát. Huh? My jsou nahoře. Co to jako je? Ježišmarja, to je kravina. WTF? Jak se to tady točí, ne? Hej, mi tady souloží. Ježišmarja, Bozi. Tak co dělaj, takhle to dělají papoušci. Ve vzduchu, jasně. Kde jinde? Máš se na tu kočku, nebo co? Já možná, já nevím, ale možná ani se na ní neserou. No spíš no. Taky prostě, to je zrovna nějaký divný. WTF? Žádnou pointu to nemá teďko, jako jak jsme tam prostě byli. To jako... A ty kočky měly pointu? No tak zaspívali tam. What? Yeah. Jsem slyšel nějaký blok, jako kdyby se zničil. Kamo za tebou, bacha, dívej. Tady to co máš tady napsaný. Je? Kamu jsou obří lekníny? Lily Vane, WTF? Tady je dřevo. Ta houba, co to počkej. Je? Box? Kamo, já točím tím kolem. Já jsem s tím točil. Jo, počkej, box drop to use. Hej, co je tady? Tohleto. To teče čokoláda tady, kámo. Do té čokolády se nesmíš dostat. Je to doufám čokoláda. Já nevím. Co? Já nevím, ale taky to řádně nechápu, a taky obří lekníny, co to jako bylo, hej? Může to byla čokoláda. Nebyla. Ne.
Dobrý, nespavnul se. A spavnul se tady, Tomas. Kam koukej? Tomas? Aha. Něco v šálkrech, já nevím. To je parkour. Asi jo. Hele. No jo, nahoře máme ten Ender portál. Schválně, dostaneme se tam. Já jo. Já nevím, jestli to stihnu ještě. Ty jsi tam vles? Ne. What the fuck? Počkej, já se tam možná dostanu. Pojď portálem. Jo, jsem tam. Ale ne, tady mi to tam nechce pustit. V portálu nic není, kámo. Ne. Je, oči to zpátky stálo. Rychle pryč. Dobrý. Co to bylo? Taky prostě weird, nevím. The fuck? Nechápu, co se sakra děje. Ale ta minihra je to prostě super. Je to úplně taky mindfucky tady. Právě. OK, co máme dál? Čičinka! To je Mio. Mio. A jo. Čiča. Čičinka, nic víc. To je prostě, prostě gif kočky, co vrtí no, ocasem. Jenom vrtí ocasem, nic víc. Jako... OK, tak jo. Tak berem kočku, no. Berem domů. To je Mio. Tak moc mě těší, Mio. A... Už. A měj už se domů. Zase. Huš. Ahoj. Zavři se. To řekni naraz. Sakra. To je špatný. Už. Oh. Je to zase portlo. Vždyť je vždycky jakoby portne, no. A teď jako dělá zvuk, že někam jedem a počkáme si chvilku. Co baví dál? No já už se bojím, jako. Už to cinká. Oh. Počkej, je tady něco napsáno? Renaverin. Pojď to zničit všechno. Zničíme to. Ještě tady? OK. Money! No prachy jsme získali, nice. Dobrý, jdem domů. Díky. Jdem zpátky, tak jo. Ale tak, taky balík. To je dobrý, kámo. A balík peněz. A cukr. Počkej, to není cukr, kámo. Co to je? Proč by byly peníze a cukr? No herák. To je... Koks teda, sorry. Herák? No herák vypadá jinak, sorry, že já si vždycky úplně totálně spletu, no. Nevadí. Herák. Tak u herák. U herák, ten bych si dal, ne, nedal. Co? 27 box mi tady někdo píš. Peníze! Co to je? Kámo, ten ksicht odsuď. Nebo z druhé strany? Píš z druhé strany, kámo. Ne, no. To je Lenny. Ježiši, ten ksicht, ale to je hustý, jak ti můžeš i procházet všechno. Proč mi všechno připomíná Lenny's face? Já takhle, nevím. Kámo, takhle pojď sem, takhle si stopnu tak jak já. A proč tady je kytka? Ne, ty musíš do rohu. Ty musíš do rohu, kámo. Jo? Jo. Pat? Jo, aha, už to supportuje zpátky, já si říkám, já co mám, se já už mám double peníze, haha. Z čeho jenom toho, že jsi tam byl? Jo. Já jsem je tam našel. Ty hajzla. Hej, a když dáš Ečko, máš vlevo RV out? Otázník? Jo. RV out, jako jestli už jsme konečně venku. Je možný, že jakoby v podstatě ten cápek, jakoby ten jeho příběh? Noč? Noč, že zabil Herobrina! I don't feel so good. To si děláš sradu, kde příběh Herobrina a Noče. Go. I don't wanna go. Please, I don't wanna go. Co? Ty vrahu! Hodně po to je cukr. Removed Herobrine. Takhle zmizel Herobrine. Jo, takže... jo, vlastně odstranili, že jo? No. Takže tak takhle to vzniklo. No, takhle teda zmizel Herobrine z Minecraftu. Takže oni byli v nějakých kopě nějakých ho... Ne, kámo, to asi ne, ale to asi ne. Ne, tak ne, no. A to je top. Já mám peníze. Já taky. Co? Já vyhodil! Oni zmizeli! Já díky. Ne, dej mi to! Tady budeš mít jenom jeden. Ne, dej mi ten druhý, já si to zasloužím. Co máme tady? Oh, Piráti z Karibiku. Wow! Voda, rybičky. Kalo. Želva. Aha. A nic víc? Pomědeš žralok! To je delfín, prosím tě. Jo. Proč žralok? Po mě jde delfín.
Kámo, tohle mi ale fakt přijde, že originální mapa. Neskutečně super propracovaná. Je. Yeah. To se říkám. Na nazar. Dej mi ty peníze. A vlastně. Moje. Teď kámo, kdyby se to odportovalo někam. Kámo, a vidíš, když jo, to je odpočet, kdy bude další level, 13 sekund. Jo, to je pravda. Vždycky 13 sekund budeme čekat, no. No, 15, no. Tak jo, koukneme se asi lidi na poslední level. Česka, moje. Co v ní je? Ona se potrousila. Kámo, počkej. Co se to tady dole staví? Co? Co je tady vzadu? Když tam dám peníze. Nedávej, kámo. Počkej, čuž to, moc to rozrůstá. Co to je? What? Co se sakra děje? Aha. Nevím, co to sakra jako mělo znamenat, okay. Asi hákáč se tam stavil. Mně to taky napadlo, jak to chci říkat, jo. Dobrý no, dobrý no. Ksa jsou pitíme, jo. Přesně tak, no. Tak, co bude dál? Dobrá, takhle, já jsem vlastně říkal, že tam to bylo poslední. Tak ok, teďka. Tohle bude poslední, protože tady máme záchody. Záchody! Sprcha. Můžeme si sednout? Ne. Je škoda, že se v tom nevidíme. Prostě koupal, no. Kámo, takový sprchový kout to chceš. Ty ale fakt dobrá koupelna, kámo, ten záchod. No a dívej se, teď... Lol. To je super. Hustý. To je prostě propracovaná koupelna. Wow. Dobrý, jak to teče v tom záchodě, vidíš to budu? Okay. Jo, to je právě nejvíc, jo. Wow. Dobrý lidi, no. Tak hele, já si myslím, že pro dnešní videjko by to lidi asi krásně stačilo. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud hodíte like, pokud chcete pokračování z Elevatoru, napište nám to do komentářů, protože to na 100% bude, protože to bude super. A my se uvidíme někdy příště v dalšího videjka. Zatím, čus. Čau.